Ahoj, dnes si představíme nový modulární systém od firmy Eberlestock a zde máme jeho jádro, nosný systém Mission Frame. Nová kolekce kompatibilního příslušenství a batohů Mission Emot vychází z již, řekněme, zavedené kolekce Emot, ovšem Emot Hunting. A bohužel Eberlestock se rozhodl cestou, že tyto dva systémy nebudou vzájemně kompatibilní, protože jádrem systému Emot Hunting je nosní systém Mainframe, který je v zásadě velmi podobný tomuto, avšak má obrácenou orientaci těchto bočních zipů. Takže příslušenství, které se montuje na systém Mainframe přímo do zipů, není kompatibilní s tímto framem ze systému Mission Emot. Tak, jedná se o poměrně pestrou kolekci batohů a příslušenství, takže jsme se rozhodli na to jít velmi zlehka a dnes se podíváme pouze na samotný nosný rám Mission Emot. Tak, jak můžete vidět, máme zde velmi mnoho modulární vazby standardu PALS, či chcete-li MOLE, v horní části v kombinaci se suchým zipem pro vaše velcro nášivky. Je zde již zmíněná dvojice zipů, která slouží přímému připnutí batohů. Konkrétně se jedná o batoh útočný a batoh zdravoťácký. Ty si ukážeme v nějakých jiných videích. Máme zde také tyto tři popruhy s fastexovými přeskami. Ty slouží jednak pro fixaci nestandardně tvarovaného vybavení, třeba muničních beden nebo nějakých náhradních raket do javelinu a tak podobně. Zároveň však do těchto přezek můžete nacvaknout i kompatibilní baťohy z Mission Emot systému, pakliže nemůžete z nějakého důvodu využít boční zipy. Třeba tím, že celou tuto plochu nejprve zaplácáte nějakými menšími sumkami a batoh byste již nenapasovali do zipů. Co se týká konstrukce samotného rámu nebo nosného systému, jak to chcete nazvat, už nechám na vás, tak máme zde rám, který je z hliníkové trubky. Máme zde samozřejmě ramenní popruhy, které jsou výrazně méně polstrované než větší baťohy od Eberlestocku. Ovšem vzhledem k tomu, že batohy, které se na tento rám montují, nejsou sami kdo ví jak velké, tak si myslím, že míra polstrování je dostatečná. Je zde teda klasická 3D síťovina s jemnější texturou, než bývá zvykem u Eberlestocku. Ramenní popruhy jsou opatřené hrudním popruhem, který je odpružený a výškově nastavitelný. Tady se nic nemění. Máme zde několik průvleků pro hadici draťáku či kabeláž od radiostanice a tak podobně. Popruhy je možné rozepnout pomocí fastexových přezek. Je zde bederní popruh, který je celkově subtilnější než na většině batohů od Eberlestocku. A to je z toho důvodu, že se Eberlestock snažil přijít s řešením, které bude více kompatibilní při použití současně s nosiči plátů, což je zkrátka standard pro západní armády v dnešní době. Takže bederák je celkově užší, je méně polstrovaný. Máme zde pořád možnost připevnění nějaké menší sumky, a to na obou stranách pomocí modulární vazby. Můžu vám domů ukázat, jak to vypadá na těle. A dotahování bederáku je obrácené, to znamená tahem od sebe dojde k jeho utažení. Povolení není problém. Zároveň je rám jako takový zakřivený, měl by tedy zhruba kopírovat tvar nosiče plátů pro vyšší míru pohodlí při nošení obého současně. Záda nejsou nijak polstrovaná, právě protože se předpokládá použití s nosičem plátů, takže by jakékoliv polstrování tady bylo vlastně zbytečné. Ovšem, tato část polstrovaná je, ovšem není to jaksi pohledové polstrování jako u těch ramenních popruhů.
Pokud byste chtěli bederák odpojit, není problém. Uchycení je podobné jako na starých baťozích Alice. Prostě jenom popruh a průlečná třeska. V horní části je jednoduché přenášecí madlo. Tyto třesky slouží k fixaci horního okraje připevňovaných batůšků, jenom tak, aby se neodchlipovaly od horního okraje rámu. A zde máme ještě plastová očka po stranách pro provlečení dalších ústrojovacích řemínků, v případě, že byste potřebovali toho na rám přimontovat zkrátka více. Tak, co jsem možná mohl zmínit na začátku, tak hmotnost tohoto rámu je nějaký 1400 gramů. Co se týká materiálu, tak Eberlestock standardně neudává, co na své produkty dává. Ovšem je to nylon v ripstop úpravě, typujeme tedy, že to bude alespoň 500 denier. Tak, já doufám, že jsem na nic nezapomněl, další videa už budou jenom složitější, takže prozatím děkuji za pozornost a uvidíme se někdy příště.